Pane Havlíčku, sledoval jste volby s napětím, s obavou, nebo jste se radši vyspal? Vyspal jsem se, ale protože jsem ranní ptáče, což je o mě známé, tak někdy kolem 4:30, když jsem stával, tak už jsem se díval na první výsledky. No a pocity? Já jsem úplně překvapen nebyl. Tušil jsem, že zvítězí nakonec ta ekonomická témata zaměřená na Spojené státy, zaměřená na určitou míru razance při prosazování amerických zájmů a konečně i ty prognózy v těch posledních desítkách hodin spíše byly pro Donalda Trumpa. Nicméně, pokud se ptáte, jestli jsem či nejsem spokojen, tak i vzhledem k tomu, že jsem měl možnost se s prezidentem Trumpem potkat, když jsme tam byli s panem premiérem Babišem, ale samozřejmě nejenom kvůli tomu, tak jsem raději, že vyhrál Donald Trump. Ale 100% radost to není. Já bych neřekl 100% radost. Kdybyste se mi zeptal kdykoliv před měsícem, před 3 měsíci, tak bych vždycky řekl, že v dané situaci je pro mě Donald Trump přijatelnější jakožto prezident, i když nejsem samozřejmě občan Spojených států. Nechci nikomu radit, jak kdo má volit, ale já jsem přesvědčen, že zvítězil ten správný kandidát, mimo jiné i z toho důvodu, že se trochu více vracíme do reálné politiky, do racionální politiky. Konečně i sám Donald Trump to vždycky nazýval, vraťme se zpátky k selskému rozumu. A já si myslím, že to je jedině dobře, protože ty progresivistické výlety, ať už evropských politiků nebo amerických politiků, museli jednou narazit do zdi. V té Americe o něco dříve, v Evropě to bude o něco později. A jak vy tedy vidíte Donalda Trumpa? Kdo je vašima očima? Je to tvrdý vyjednávač, je to velmi zkušený člověk a není radno lidi z biznesu obecně podceňovat, což se prokázalo i nyní. Je to člověk urputný, který se dokáže po americku postavit opět na nohy. Je to člověk, který má, a to jsem skutečně i viděl na vlastní oči, byť jsem s ním jednal jenom hodinu, a to jsem ještě nebyl ten hlavní, kdo by vyjednával, tak je to člověk s velkým hospodářským přehledem, člověk intuitivní, tak jak jsem to vnímal, ale s velmi dobrou intuicí. A člověk, který ví, za čím jde a jde se zatím poměrně tvrdě, což možná v politice není úplně obvyklé, ale já jsem ho vnímal takto. Nepochybně je to i úspěšný člověk v profesním životě předtím, než se stal politikem. To myslím, že je neodiskutovatelné. Někdo taky může říct odsouzený zločinec nebo člověk obviněný z pokusu o státní převrat. To tam nepřekáží? Já se domnívám, že to je trochu více potom politika, protože v státní převrat, no nevím. A samozřejmě sledovali jsme všichni to, co se dělo v Kapitolu a nikdo z toho neměl radost před několika lety, ale že by on byl tím, kdo by byl tím viníkem, to si tady rozhodně nemyslím. Bohužel v té politice i k tomuhle může někdy docházet a poté samozřejmě to budí obrovské emoce, ale já nejsem toho názoru, že by to byl člověk, který by měl být v uvozovkách tady za to odsouzen. A nemáte strach z jeho, řekněme, fascinace autoritářskými režimy? Je otázka, jakou nálepku mu kdo dává. Já nemám ten pocit, že by byl fascinován autoritářskými režimy. Tak přál Kim Jong-unovi k narozeninám, říkal o Hitlerovi, že neudělal všechno špatně, že tam byly i dobré věci, že postavil Německo ekonomicky na nohy a tak. To vás neznervózňuje? Ne, a já neříkám, že s ním ve všem souhlasím. Vy jste tady v zásadě řekla ze začátku, že nejsem možná 100% přesvědčený, možná, že by člověk, kdyby se měl vyhledat nějakého lepšího kandidáta, tak by ho asi našel. Ale já jsem se na to díval z úhlu pohledu těch dvou kandidátů. Jeden ten progresivistický směr, takový ten založený na frázích, založený více na tom, co by bylo, kdyby bylo, a druhý ten, který je založený na tom, že to, co tvrdí, tak se snaží i učinit. To znamená ten, který je více věcný a znovu říkám více pragmatický. A z něho já jsem si vybral Donalda Trumpa. A jinak... No a co tedy čekáte, že řekne, když mluví o tom, že bude telefonovat s Vladimírem Putinem a že skončí válka na Ukrajině během 14 dnů, zřejmě tedy po inauguraci, tak se bavíme o lednu, tak opravdu v lednu skončí válka na Ukrajině. Co řekne Putinovi? To, co mu řekne, to já netuším, ale to, že vyvine úsilí k tomu, aby ta válka skončila, o tom nepochybuji. A já jsem přesvědčen, že se tak mělo učinit už dříve. A možná si někdo vzpomíná na to, co jsme zde říkali my před několika měsíci, jakkoliv jsme se vždycky nekompromisně postavili za Ukrajinu, odsoudili jsme Rusko jakožto agresora, podpořili jsme takřka vše. Ale teď hovoříte o kompromisech.
O těch kompromisech hovoří mimo jiné i prezident Petr Pavel a myslím si, že nikdo nemůže nařknout pana prezidenta z toho, že by stál na špatné straně barikády. Já musím říct, na rozdíl od... Ale já se ptám, jak vnímáte kompromisy vy, ne Petr Pavel teď v tuhle chvíli. Ne, tak co jsou ty kompromisy? Protože vy mluvíte o tom, dnes jste například na svých sociálních sítích zveřejnil video, kde jste říkal, že ještě pořád to může dopadnout, takže Ukrajina vlastně bude spokojena, ale zároveň se bavíme o kompromisech. Jaké kompromisy to můžou být, aby byla Ukrajina spokojena, protože Ukrajina chce zachovat svoje státní hranice? Ano, řekla jste to správně a říkám to už několik měsíců, že je třeba jednat a čím dříve ta jednání mírová budou, tím více mohou být v souladu se zájmy Ukrajiny. A to s ohledem na to, jak se ta válka vyvíjí. To přece musíme vidět, že se nevyvíjí pro Ukrajinu dobře. Jedna věc je, co bychom si všichni přáli, druhá věc, jaká je realita. A my tvrdíme, že se zřejmě nevyhneme kompromisům na obou stranách, či jak na straně Ukrajiny, tak na straně Ruska, ale proto se musí jednat a musí si obě strany říct, kam až jsou schopny nebo ochotny vůbec jít. A to, že se udělá určitý kompromis, který třeba může být v nějakém časovém horizontu jenom dočasný, konečně opakuji to, co říká pan prezident Pavel. On tvrdí, že je pravděpodobné, že Ukrajina neuhraje v tuto chvíli ani Donbas, ani Krym. Nicméně, že to může být dočasné řešení, ale že v každém případě třeba tu válku ukončit. Ale pořád se bavíme o tom, co říkáte vy. Tak co reálně může americký prezident v tuto chvíli dělat? Protože on není žádnou ze stran toho konfliktu, Spojené státy nejsou, tudíž nemůže nařídit zastavení palby, nemůže nařídit, že bude prostě mírová smlouva. Takže co má v ruce? Nějaká, řekněme, obchodní jednání, něco za něco? Něco může položit na stůl Vladimíru Putinovi, aby ukončil válku na Ukrajině? Nejenom obchodní, ale já jsem přesvědčen, že velmoci a Spojené státy v první řadě mohou skutečně tu válku ukončit. Tím, že se bude jednat s prezidentem Zelenským a tím, že se vyvine adekvátní tlak na to, aby i Ukrajina měla zájem na to ten konflikt ukončit. Já myslím, že na tom není nic mimořádného, protože ve finále takto hovoří už i ostatní země, a nejenom teda Spojené státy, ale některé země z Evropské unie, že je třeba urychleně dotáhnout ten konflikt do finále v tom slova smyslu, že všichni sednou za jeden stůl, všichni asi tady úplně ne, ale myslíme tím velmoci, v každém případě Spojené státy, může tam být Německo, Francie, pravděpodobně by tam měla být i Čína, protože zase může vyvíjet tlak na Rusko z druhé strany, ale to, že se ten konflikt nevyvíjí dobře a že je třeba toto udělat, je nabíledni. A čím déle se to bude dále odkládat, tím to může být horší pro Ukrajinu. A jak konkrétně tedy můžou Spojené státy na tohle tlačit? Není ta vlastně jediná cesta nebo nejsnažší cesta zkrátka omezit podporu Ukrajiny, pokud jde o peníze na obranu, pokud jde o zásobování tedy vojenskou technikou? To samozřejmě může být rovněž. Nevidím dneska do karet prezidenta Trumpa, jaký nástroje chce využít. Samozřejmě i toto může být určitá cesta, ale předtím si myslím, že by to jednání mělo být na jiné úrovni. Mělo být na tom, že se skutečně vyvolá to jednání, než dojde třeba k těmto opatřením. A já jsem přesvědčen, že když americký prezident bude naléhat na ukrajinského prezidenta, aby ta jednání byla čím dříve, tím později, nebo třeba pokud možno čím dříve, než později, a stejně tak třeba bude naléhat i na ruskou stranu, no tak ta jednání mohou být dříve. Všechno nás nasvědčuje tomu, že vítězství Donalda Trumpa zřejmě znamená méně peněz pro obranu, pro Evropu na obranu, ať už skrze Severoatlantickou alianci třeba, nebo skrze právě dodávky na Ukrajinu. V čem je to pro nás dobře? V čem je to dobře? No, určitě bude tlak na to, aby jednotlivé země, které jsou členy NATO, tak aby dávaly do obrany více. To znamená, aby se přibližovali k těm 2%, ideálně, aby ty 2%. Bude to stačit 2%? Neumím říct, jestli to bude stačit, ale stále ještě poměrně velké množství zemí, které se nepřibližují ani k těm 2%. My jsme se k ním začali přibližovat už v době, kdy jsme byli u vlády, možná si to vybavujete, ale od roku 2014 do roku 2021 jsme zvýšili výdaje na armádu z 45 asi na 85 miliard a dostali jsme se na 1,4%. A mimo jiné, to ten Trump celkem pozitivně hodnotil, když jsme tam byli. Ano, a následně, když jste byli ve vládě, která byla za podpory komunistů, tak se snížily zase výdaje na obranu o 10 miliard. A následně Alena Schillerová například mluvila o tom, že peníze na obranu jsou zbytečné, že se mají dávat peníze do infrastruktury, protože my přece chceme mír a ne válku. Ne, o tom to není takhle. Je to o tom, že my jsme odsouhlasili dokonce i ta 2%, ale současně jsme říkali, že se musí efektivně vynakládat. A podívejte se, že za minulý rok se nedosáhlo ani toho cíle, který si tato vláda stanovila. To znamená zjednodušeně řečeno, že se neutratily ty peníze tak, jak se plánovalo. Prostě ten skok je poměrně vysoký, ale to neznamená,
neznamená, že bychom k němu neměli směřovat. A my jsme opakovaně říkám, z 0,9% se dostali na 1,4%. Tam byly a teď se tam, co bude dál, protože to bylo v době, kdy Spojené státy podporovaly obranu mimo jiné i Evropské unie a teď pokud v této obraně nebo v těchto finančních částkách poleví, které posílají v podstatě na naši obranu, tak co to znamená pro nás? Kolik procent HDP bude prosazovat hnutí ANO, ať už bude ve vládě nebo v opozici? My se budeme držet těch 2%. Dneska nikdo nespochybně v rámci NATO 2%. Zatím žádné jiné diskuze o zvýšení nebyly a podle mého názoru Česká republika bude mít ještě nějakou dobu i určitý problém se na ty 2% dostat tak, aby to bylo hlavně efektivně vynaloženo. Z mého pohledu je možná méně podstatné, jestli je to 1,8% nebo 2,1%, ale co se za to pořídí, jestli to bylo transparentně vysoutěženo a jestli to jsou produkty, které skutečně fakticky potřebujeme. To je důležité. Donald Trump říká ve všem Amerika na prvním místě. Nebavíme se jenom o bezpečnosti, bavíme se taky o ekonomice. Sám říkáte, že to rozhoduje, takže politik, který prosazuje cla na veškeré zboží z Evropy 10 až 20%, to je pro nás výhodné v čem? Musíte vždycky to říct v kontextu. Prezident Trump prosazuje reciproční odvetná opatření. To znamená, že někdo zavede například vyšší cla nebo poplatky na americké zboží, třeba zemědělského charakteru, protože se tím brání třeba část Evropy, v tomto případě Francie, no tak potom se nemůžeme divit, že přijde odvetné opatření a zvýší se clo nebo nějaké další poplatky, které jsou zase na evropské zboží do Spojených států. A myslím, že to není nic divného, že prezident nebo představitel konkrétní země hájí zájmy vlastní země, pokud cítí, že někdo jiný mu zhoršuje podmínky. A teď se právě na to, jak my bráníme zájmy svojí země, když většina politiků tady zřejmě, pokud jsem se dívala správně na ty ankety, hrubým odhadem většina politiků ve sněmovně aktuálně podporuje Donalda Trumpa, muže, který říká, zavedeme cla na Evropu, když se mluví o tom, nebo firmy se bojí toho, co to pro nás bude znamenat, tak v čem je to pro nás výhodné? V čem chráníme my teď naše ekonomické zájmy? Ale toto není hra našich politiků. Jestliže Spojené státy zavedou clo třeba na některé evropské produkty... No já se snažím rozklíčovat, proč fandí Donaldu Trumpovi a mluví o tom, že je super, že vyhráli ekonomické zájmy ve Spojených státech, tak v čem vyhrávají ty naše ekonomické zájmy? Ale naše ekonomické zájmy v tom nemusí být vůbec ohroženy. A jestli si vzpomínáte, tak už v době prvního prezidentování Donalda Trumpa už vlastně byly určité poplatky nebo cla i na evropské produkty a nevšiml jsem si, že by v té době Česká republika nějakým způsobem trpěla. Naopak v té době se ekonomické zájmy českých firm v Americe docela slušně prosazovaly. Já jsem v té době nebyl jenom ve vládě, ale byl jsem ještě předtím v biznesu a musím říct, že tam rostly exporty velmi slušným způsobem a ta spolupráce byla, myslím si, jedna z nejlepších vůbec v historii. To znamená, to, že někdo třeba zvýší clo a někdo zase jiný na druhé straně, ještě neznamená, že se tím zcela nebourají ekonomické vztahy. Záleží také na tom, v jakých je to komoditách, v jakých je to produktech, jak se to třeba dotkne České republiky. A v tomhle případě z mého pohledu to, co jsem zatím viděl a prostudoval, tak by České republice neměly hrozit žádné problémy. Prezident Svazu obchodu a cestovního ruchu Tomáš Prouza pro Seznam řekl, že jeho plán na masivní cla na veškerý dovoz do USA by znamenal zhruba o 2% body nižší HDP Evropské unie, ale pro Česko jako exportní ekonomiku by ta škoda byla zhruba dvojnásobná. Takže to není pravda? Nedovedu si to představit, protože Česká republika exportuje produkty do Spojených států, které nejsou a nepředpokládá se, že by byly zatíženy tímto clem. Jo, něco jiného je to třeba pro Francii, s tím bych i souhlasil, protože Francie je poměrně významným vývozcem třeba potravin do Spojených států, ale svým způsobem i Donald Trump vždycky říkal, že právě proto, že se zavedly ve smyslu ochranářských opatření vůči Francii určité sazby na americké produkty, no tak právě on je připraven zase třeba na francouzské zboží nebo na zboží, které teda by hodně bylo z francouzské provenience, nasadit cla ve Spojených státech. Cesta není zvyšování neustále těch poplatků, ale nemůže jedna strana chtít po té druhé, aby je nedělala, když sama se tak úplně nechová. No dobře, a pokud by ochably naše vztahy se Spojenými státy, zároveň vidíme, jak ochabují naše obchodní vztahy s Čínou, tak má Evropská unie na to, aby vedla v podstatě obchodní válku na dvou frontách? Ne, rozhodně ne a proto taky Evropská unie musí aktivně jednat.
Máte pravdu v tom, že s Čínou Evropská unie začíná prohrávat. Popravdě řečeno, prohrává i se Spojenými státy a to bylo i za administrativy Joe Bidena. Podívejte se, jakým způsobem americké firmy začínají válcovat evropský trh. Podívejme se třeba na Teslu, která dnes vytlačuje v elektromobilech celá jednoznačně Volkswagen. Podívejme se, jak na Volkswagen tlačí zase v těch menších elektromobilech čínské firmy. To znamená, my se dostáváme do pasti nikoliv, ale díky tomu, že v Amerika nasazuje nějaké speciální opatření. Dostáváme se do pasti protože je zde vysoká míra regulací, protože je zde předotováno, protože zde máme naprosto scestné klimatické cíle, které zde jsou a současně nejsme schopni zde nastavit energetickou politiku takovou, která by zabezpečovala alespoň elementární konkurenceschopnost pro evropské firmy. Protože jestliže budeme kupovat plyn za čtyřnásobně vyšší ceny než ve Spojených státech, nebo elektřinu za čtyřnásobně vyšší ceny a plyn dokonce ještě za vyšší ceny, tak v tu chvíli samozřejmě nebudeme konkurenceschopné, ale za to nenese jaksi vinu ani Donald Trump, ani Joe Biden, za to nesou vinu evropští činitelé. No a pokud 60% cla zase navrhuje pro Čínu a ta bude hledat nová odbytiště pravděpodobně v Evropě, co to bude znamenat pro náš zpracovatelský průmysl? To je zajímavé to, co říkáte, protože já si skoro myslím, že je pravděpodobnější, že ta cla jakákoliv, možná dokonce 60% skutečně Donald Trump zavede vůči Číně. Myslím si, že to nebude potom až zas tak velké na evropské produkty. A to samozřejmě bude znamenat to, že ta Čína může hledat nová odbytiště, může hledat v Evropě. Na druhou stranu, i když se zavedla cla v minulosti na čínské zboží, ještě za Trumpa, tak to kupodivu nemělo ten efekt takový, jak si možná všichni představovali, že by tam ta Čína začala méně dovážet. Oni se poměrně rychle přizpůsobili, zjednodušeně řečeno, ať už vlivem státních různých podpor, anebo vlivem toho, že firmy šly na nižší marže, tak se docela přizpůsobili tomu, že začaly dodávat ty výrobky na území Spojených států, i přesto, že byly zatíženy tím clem a kupodivu neklesaly. Já trošku mířím i tam, že pokud se bude teoreticky i Evropa muset poohlížet a my jako Česká republika, jako exportní ekonomika po jiných trzích, tak jestli se nám nakonec nebude hodit Josef Síkela s portfoliem pro mezinárodní partnerství a nebudeme se muset ohlížet v Africe nebo v Jižní Americe. Ne, s tím rozhodně ne, ty počty jsou hrozně jednoduché. Co se týká Spojených států, tak tam nám jde ta obchodní bilance přibližně na úrovni 100 miliard korun. To znamená, je to pro nás přibližně 10. obchodní partner. Což nijak nepodceňuji. Ta důležitější zpráva je ta, že tam jde zboží s vyšší přidanou hodnotou, jinými slovy jdou tam hodně finální produkty. Nicméně v tom celkovém objemu to není nic velkého, ale hlavně nemyslím si, že by to mělo nějakým zásadním způsobem klesat. Takže rozhodně tady já ten problém nevidím. S Čínou je to něco jiného. Tam se neustále držíme někdy na úrovni 55 miliard korun, což je katastrofa. A vlivem toho, že tahle vláda vychýlila to kyvadlo úplně na druhou stranu a svými kroky do značné míry omezila exporty do Číny, což je zcela jednoznačné, tak to já vidím jako větší problém, protože pochopitelně ta Čína se stává celosvětovým hegemonem a pokud my tam nebudeme mít dobrou ekonomickou diplomacii, no tak na tom budeme hodně tratní. No a znamená tohle všechno a vlastně tedy vítězství Donalda Trumpa, zejména nějaký postupný konec globalizace? Já bych neřekl postupný konec globalizace, já bych jenom řekl, že slovo soběstačnost a určitá míra nezávislosti už nebude tak sprosté slovo, jako bylo ještě před pár lety. A ty takzvané, bych řekl, liberální hodnoty těch demokratických elitářů, že se prostě přehodnotí. A ta Amerika si to uvědomila o něco dříve. Co myslíte těmi hodnotami? No tak my jsme z úst nejenom amerických představitelů té poslední administrativy, ale zejména těch evropských neustále slýchali a slýcháme vyšší konkurenceschopnost, efektivita a snaží se nás přesvědčit ve své hodnoty. A najednou vidíte, že v té Americe lidé nevolili úplně ty liberální hodnoty. Oni volili podle své peněženky. A volili tak, že se domnívají, že minulá administrativa jim vytáhla určité zdroje z jejich peněženky. Popravdě řečeno, takhle volili i před 4 lety. Donald Trump prohrál zejména díky tomu, že byl covid a lidé měli pocit, že jim vytáhnou jejich vlastní prostředky. To znamená, ta Amerika je v tomhletom trochu odlišná a uvědomuje si, že jedna věc jsou vzletné cíle a druhá věc je
cesta k jejich naplnění. A to, že se krásně na akademické půdě a v liberálních časopisech přesvědčujeme o tom, kterak budeme mít světlé zelené zítřky, ale nenajdeme k tomu racionální cestu, která by nás nezbavila té konkurenceschopnosti, kterou se tak rádi všichni jak si zaklínají, no tak poté se taky může stát, že nebudeme mít z čeho ty krásné zelené zítřky platit. A ta Amerika si to uvědomila dříve než Evropa. Když jste sledoval kampaň Donalda Trumpa, byla vám sympatická? Byla to typická americká kampaň, která je úplně odlišná, než je v Evropě nebo než je třeba u nás. Bylo to velké show, ale zase na druhou stranu musíme se na to dívat z úhlu pohledu Američanů. Já mám k Americe hrozně blízko, dělal jsem tam biznis. Je to pro mě země, která mě v mnohem opravdu inspiruje a ta země mě baví a mám tam obrovské množství přátel. A i z biznesu, i osobních přátel. A když jak si dokonce s námi přednášel na univerzitách, tak když se na to díváte z jejich úhlu pohledu, to je jejich svět, to je jejich život. Oni skutečně žijí těma volbama několik měsíců, oni žijí v těch ulicích svých, oni tam mají svoje Jedna věc jsou emoce, druhá věc je agrese. A tak agrese samozřejmě se mi nelíbí v jakýchkoliv volbách. Ať je to v Spojených státech, nebo ať je to prostě třeba na Slovensku, nebo v České republice. Prostě všichni musíme být proti tomu, aby jsme omezili. Na druhou stranu, že je to někdy vyhecované, tak bohužel to někdy nastane, ale to se obávám, že při současné, řekněme, společenské konstelaci při rozvoji sociálních sítí, kdy se podívejte, jaká je tam nenávist, jak se tam šíří. Podívejte se, jakým způsobem lidé, kteří jsou anonymní, napadají všechny ostatní a burcují ve svých bublinách ty další. No tak bohužel to je daň za mimo jiné i současnou situaci v té sociologické oblasti. Takže vy si od něj nic nepřevezmete do své kampaně? To pozitivní si převezmeme, to znamená, jeho kampaň a obecně kampaň ve Spojených státech je připravována vždycky naprosto brilantně marketingově, to jsou naprosto promyšlené eventy, které oni mají, to jsou brilantní analýzy, skutečně i ta shromáždění, která mají, jsou velmi dobře organizována. A na českého voliče funguje něco jiného? Na českého voliče to úplně takhle nefunguje, to nemůžeme 100% překlopit, ale ten systém v rámci nastavení určité taktiky, nejenom systém v rámci té předvolební kampaně, ale vůbec práci s voliči po dobu celého toho období, ať už jste v opozici nebo v koalici, tak to je věc, která si myslím, že je inspirativní. A co na Čechy funguje podle hnutí ANO? Na Čechy funguje z mého pohledu hodně kompetence. To znamená, myslím si, že tahle ta vláda ztrácí strašně moc protože tam má nekompetentní lidi. Hodně na ně funguje to, že když se jim něco slíbí, tak spoléhají na to, že se to alespoň částečně splní. A co na ně funguje je to, že by se nemělo lhát. Tak jako lže tahleta vláda, tak taky proto má tahleta vláda takhle. Včera mi Mirek Topolánek říkal v Událostech komentářích, že v kampaních selže vždycky. Vždycky. Taky možná proto jsou ti lidé tak nespokojeni. Ale já rozumím tomu, že se někdy marketingově přežene. Já rozumím i nějaké polopravdě, ale nesmí se úplně brutálně lhát. Říká Karel Havlíček, díky, že jste přišel do interview. Hezký večer. Já moc krát děkuji.